když ti plachta popožene jachtu, když ti jachtou jízda dodá klid. Když se trubka plní vzduchem, když se vzduchem protroubí tvým uchem, když ti trubač trubky cíbí cit. Jak snadné je žít, snadné je žít. Když ti osud tvé dny sčítá, když je sčítá a pak odečítá, když si tě Bůh k sobě nechce vzít. Když ti osud tvé dny sčítá, když je sčítá a pak odečítá, když si tě Bůh k sobě nechce vzít. Snadné je žít, snadné je žít. Já to si vyvízám. Snadné je žít. Ty musíš dát aspoň 6 hodin, aby se dostal jako... No, přesně tak, no. Pěkně on dětí, jo. Čekaj, jednak. No, jo. Já šlo, jo. Rozhráli. No, na tý hospodě. Právě, že docela dlouho jsme tam jeli. Ten den před výkonem. Jo, to bylo dobrý, to bylo dobrý. Ty do toho docela šlo. No, nemuseli, myslím. No, 5-2 krát nemuseli. Pár těch znaků je jejich. To je nečištím, jo? Yeah. I'm insane. We in the world is on my show.
Hemele, jak víte, na vojně, teď se nám roztrhla smola. Takže bude muset nastoupit někdo z nováčku, abychom byli kompletní. Samozřejmě, že od něho nečekáme žádné zázraky. Jo, to by nastoupil, aby to nebylo úplné dřevo. Tak kdo z vás nový se hlásí? To mě nechce úplně napiču, hezký. Ne, furt sledovat, kam pouká vítr. No, já sleduju, jak ne, ale mám je furt stejně, takhle. Taký citlivej holk, tyho, za kormidlem. No. Teď sprčíš krásně, tohle. Když myslíte teda, do počtu jako myslíte teda, tak jestli jako myslíte, že v zájmu celku snad, tak já bych to teda do počtu, kdyby to radši vzal někdo jiný. No výborně, to je slovo chlapa. Ukaž mi, ale kde ještě. Hezky pěkně. Jogín. Fakýr. Rád, že tam jel jméno mé. Bude lepší výhled. Dobře, mi to fakt jde povadu. No jako máte můj respekt, chlapci teda. OK. To je skomotér.